Kurva, na co tam máš to zrcadlo, vole? Mentále. Nemoudroleva, kurva. Jo, já jsem přijel a... No a to tam jako, to bylo... Jeď! Jeď! Do prdele, co to je, kurva? Ona je si bojováku a brzdí, ty vole. Já to nedělal, ne? Tady? Král. Tady kůžela, ty vole. Je to možný. Je píčka, ty vole. Je to možný.
To si děláš píču do píči. Kurva, tak si normální. Ty vole. Tak si píča, vole, ale. To si děláš prdel, ty vole! Tak jsi čurák, vole! Kokot, vaše máká rukama, vole! Hodil myšku, že jo? Ty budeš na perle!